Vážení cestující, vítejte na palubě letu Praha s cílovou destinací komunální volby 2014 10. a 11. října. Aby let proběhl úspěšně, dovolte mi pár bezpečnostních instrukcí. V posledních volbách v roce 2010 byla metropole komplikovaně rozdělena na 7 volebních obvodů a v každém z nich se volilo 9 zastupitelů. Podle řady kritiků šlo o účelový krok tehdejšího vedení radnice. V nadcházejících volbách je naše metropole opět jediným volebním obvodem. 10. a 11. října se v Praze konají několikry volby na jednou. Do magistrátu, do zastupitelstev městských částí, ve 3 obvodech máme senátní volby a navíc se uskuteční na několika místech referenda. Mé jméno je Tomáš Hudeček a jsem lídrem kandidátky TOP 09 ve volbách do zastupitelstva hlavního města Prahy. V sešitovém volebním lístku máme číslo 25. Toto číslo má svou symboliku, neboť letos slavíme 25. výročí od sametové revoluce. Zástupce budete volit do zastupitelstva hlavního města Prahy i městské části, kde máte trvalé bydliště. K tomu dostanete 2 volební lístky, tedy spíše plachty. Hlasovací lístek pro volby do zastupitelstva hlavního města Prahy je označen na levém okraji barevným pruhem. Při každé volbě máte právě tolik hlasů, kolik se volí zastupitelů. Ve volbách do zastupitelstva hlavního města Prahy volíte celkem 65 lidí. Počet členů budoucího zastupitelstva vaší městské části je uveden v záhlaví hlasovacího lístku. Ve volbách do zastupitelstva hlavního města Prahy tedy dostanete volební lístek, na kterém jsou vypsány všechny kandidující strany či hnutí a jejich kandidáti. Máte 3 možnosti, jak můžete volit. Odevzdáte buď všech 65 hlasů jedné straně tak, že ji nahoře u nápisu strany zakřížkujete, anebo rozdělíte svých 65 hlasů mezi kandidáty více stran. Můžete zakřížkovat i menší počet kandidátů. Volit můžete také kombinovaně stranu a kandidáty z jiných uskupení. Pak označíte křížkem jednu volební stranu a dále v rámečku před jménem kandidáta další kandidáty, pro které hlasujete. A kdy je váš hlas neplatný? Když budete kroužkovat a nekřížkovat. Pokud nezakřížkujete žádnou stranu ani kandidáta. Když zakřížkujete více kandidátů, než je ve vašem volebním obvodu zastupitel. Když zakřížkujete více než jednu stranu. Mandáty se rozdělují podle pořadí na kandidátní listině. Lídra může přeskočit jen kandidát, který by získal alespoň o 10% hlasů více, než je průměrný počet hlasů na jednoho kandidáta, což je velmi obtížné. S křížkováním kandidátů napříč stranami proto zacházejte velmi obezřetně. Pokud se rozhodnete k volbám nejít, oblečte si prosím alespoň záchranou vestu, která je pod sedadlem. V případě havárie ale není jisté, že vás zachrání. Proto věřím, že se o víkendu sejdeme v co největším počtu ve volebních místnostech.